34. v Itálii jsme hráli. Oni si s Havlíčkem povykládají. No. Ale 34. ty jsme hráli v Itálii. 34. No bodej. Tak jsme stáli a poslouchali Klampače. To ještě Plánička, ne? Právě. A to chytal Plánička, který dochytal pomalu se zlomenou rukou. Jenže tam byla hrozný, tam taky. Tam po nás házeli šutry a všechno možné. To už byli nacisti, že jo, na koní. A tak to víš. Miško, máš něco chuť ještě? Nějakou dopůjčku? No a pak byl Bělehrad, kde panenka dala krásnou tu penaltu, že to bylo mistrovství Evropy. Poslední zvolnění, ale taky. Poslední zvonění, ano, od té doby už pak jsme nikde neuspěli. Zahrál ještě Nedvěd. To bylo Slávy tenkrát. Já jsem hodně těch hráčů viděl kopat, že jo, těch vynikajících. Kde jsem vojákoval 2 roky ve Spartě, tak teda chodil jsem na Spartu a vojákoval jsem v Praze, že jo, ve Zbylých, tak jsem normálně chodil. Tak to vidíš. Tak to bylo. Potom vy už nemáte tak můžeme, co pak tady filmuješ ty? Filmu, jaký to bylo ve 34. Když tam ještě něco znamenali, že? A probereme atletiku, probereme hokej, probereme No, oni všechno. jsou teoretici, jak se viděl na ličke. To je, oni všechno vědí a všude byli 2krát. No tak co bys Nadalovi poradil, dědo? Aha. Práce jsem chodil na box, v létě na Štvanici, to ještě bylo odkrytý, byl tam ring a v zimě do Lucerny. No jo, Lucerně se tehdy boxovalo, no. To byl slavnej sál na box, ne? Víš, jo, jsme měli výborný forma v té době, když jsem byl na vojně, Majdlo, kluci Petřinovi, brátkové, jeden kopal Veltr, ten král boxoval Veltr a ten mladší boxoval Mušku, Zdenek, byli výborní. A Kuka, byli dobrý boxeři. Tak to přišlo ještě Němečka, jaký mistr Evropy. Co to tady žije? A to je stranu dost. Viděla jsi, jak nám jezdili ulici? Jsem přijel z druhé strany. Tady, jo, byly takový krásný stromy a teďka tady přijedu já skoro mám někdy pocit, že jsem přijel do špatné ulice. Všechno pokácené. Bolí je to tady. Všechny ty krásné stromy, co tady rostly, to je znamená, že jsou pokácené. No to jste museli schválit, ne? Že se teď zbláznili kvůli tomu, že ty chlapci, jak na ně spadl ten strom, že? A byl to zabudil oba vlastně, ten druhý pak zemřel taky. Ten sice ještě žil nějaký dny, ale už ho nezachránil. Takže oba dva ty školáci zemřeli, ten jeden na místě. No, tak oni teď už se sykrujou a to. No já vím, ale tady to Ale zdravé stromy, to přece musí otypovat, jestli rozdělí, když to je strom, dělají strom nějaké jako jo, a tak místo, aby to trochu jako upravili, tak to vzali ano. U země. 10 cm od země tu úpravu. No.